To je míček a to je moje hůl. Já hraju golf pořád. V zimě, v létě, ve dne, v noci. No a když je venku ošklivo, tak hraju doma. Zkuste to taky. Bez golfu se nedá žít. Já hraju golf doma, víte, protože to je nejkrásnější, co se dá, jak se dá užít života a času. Tak Jirko, je to všechno? Je to všechno. Děkuju, Květo.